vámi náš andělský sbor. Mějte se všichni krásně, příjemné vánoční svátky, hodně zdravíčka, radosti a spokojenosti. Pro Vašíka nemám dárky, pro Jenču nemám dárky. A tak dělal, že hrozně poskýchá a já jsem mu řekl, já se do toho bidžova na ty děti dojedu podívat a nějaký dárky už jim přivezu dneska. Ale děti, my máme dneska ještě jeden důležitý úkol. My musíme rozsvítit vánoční stromeček. Stromečko! Rozsvít se! Jo! Tak to bych chtěl potlesk. To, jak ho rozsvítí. Pak jste si všimli ty stály, co tady máme. Takže děti, zakřičte dárku od Krýse. Kdo z vás je přijde říct básničku? Ještě nám řekli své jméno. Tak, já ti moc děkuju. Tak ahoj, jak se jmenuješ? Prosím, jo. Ať nejsou z matky. Tak jako, ty se jmenuješ? Anděli, děkuju. Ježišmarja, čerti, vy tady máte kolegu. Elišku, pro strhané kožíšku. To bylo krásně sehraný, holky. Teresko, co nám říkáš? Kalamajka, miky, miky. Co znalaz? To bylo celý to, co nám říkáš za pásničku, třeba písničku. Papa. Já jsem byl letos strašně hodný a proto si zasloužím lentilky. Kde mám čerty?